Pořad o školách na západě Čech pokračuje exkurzí do střední školy v Kralovicích. Pro studenty jsou tam připravené 3 obory, 2 učební a 1 maturitní. Maturitní obor je obor sociální činnost, který v poslední době je velmi perspektivní pro budoucnost. A učební obory jsou technické, nabízíme obory opravář zemědělských strojů a mechanik-opravář motorových vozidel, neboli automechanik. 4letý maturitní obor sociální činnost je určený studentům, kteří mají zájem o sociální služby. Tento obor navštěvují kluci i dívky a chceme, aby všichni, kteří k nám přicházejí, byli empatičtí a měli chuť pracovat s lidmi, kteří jsou nejenom postižení, ale kteří vyžadují jakoukoliv sociální péči. Absolventi tohoto oboru pak mohou pracovat například v ústavech sociální péče, na městských úřadech, v charitě nebo v dětských domovech. Po maturitě navíc získávají také certifikát, který je opravňuje k péči o klienty v celé Evropské unii. Mnozí samozřejmě odcházejí přímo do praxe, ale někteří se vydávají i na další studium, studují zejména vyšší odborné školy s nějakou sociální tematikou nebo problematikou a řada z nich navštěvuje i Západočeskou univerzitu. Důležitou roli hraje u tohoto oboru praxe. Už od 2. ročníku navštěvují odbornou praxi a to tak, že si sami volí pracoviště podle vlastního uvážení. My pouze kontrolujeme, zda to pracoviště splňuje naše kritéria a potom teda dochází k té kontrole, zda skutečně pracují tak, jak by měli. Absolventi oboru sociální péče podle vedení školy hledají práci snadno. To není vždycky jenom o lidech, kteří jsou starší, ale ta škála lidí, kteří potřebují sociální péči, je dneska velice široká. Takže si myslím, že uplatnitelnost našich žáků na trhu práce je dobrá. Učňovský obor opravář zemědělských strojů je univerzální technický obor. Jeho absolventi mohou pracovat například v zemědělských družstvech, klempířských a zámečnických dílnách nebo jako svářeči. Žáci mají ve škole k dispozici speciální dílny s potřebným vybavením. Mají tady moderné diagnostické přístroje, pracují na svářečkách, pracují na strojních nůžkách, soustruzích a fréskách. Součástí výukového programu je také praxe na smluvním pracovišti. Žáci si tak upevní svoje znalosti a také mají možnost navázat kontakt s potenciálním zaměstnavatelem. Výhodou je také získání několika průkazů. Žáci získávají svářecké průkazy na metodu plamen a CO2 a řidičské průkazy na osobní a nákladní automobil a na traktor. Získání průkazů je velká výhoda, protože jinak by nás to stálo třeba 70 000. Dobré zázemí nabízí škola také žákům oboru automechanik, kteří po absolvování oboru mohou pracovat v autoservisech, ale také jako profesionální řidiči. Máme moderní diagnostické přístroje na vyvažování a zování pneumatik, máme tady 3D geometrii, zouvačku, přezouvačku. Pro pokrok každý rok provádíme školení a dovybavujeme novými stroji. Z dnešního dílu pořadu Škola základ života je to všechno. Příště se s kamerou podíváme do Tachovského gymnázia.